Zdravím, mé jméno je Patrik a dneska tu hraju na serveru Magician Games a mám tu zvláštního hosta, Vageman a Pomeranč. A takže vás tu vítám a musel jsem mu napsat můj kanál, ať ví, jako já ne. Tak, teď napíšu jenom pozdrav teda videa. Do videa. Co? Dej, jo, tohle, jsem si to dal zpátky. Já zatím střih, až budu doma, tak se ozvu. Jsem tu zpátky a budeme asi dělat velkou vilu. Pyramidu budeme stavět. Ale proč stavět vilu? Proč? Jo. Jsem chvilku těžil. No, nejenom jako to, ale to jsem točil, to jsem jako to, jak to říct, jsem těžil, když už jsem měl, jako, když jsem začal točit, už jsem měl jako všechno natěžený, takže to, až tady, kámo, tady, ty vole, tady, ještě blbě, tady, jo, tady příště, jestli se váže ty. No, on to měl dobře. On to vypadá tak jako, že jo, to je on. Hej, to není fér. Já jsem myslel, že to mám blbě, já to mám blbě. Ne. Tak sorry, kámo. Jsem myslel, že to mám já blbě. A ty. Tak sorry. Ale já chci taky něco lidí dělat, jo, tak ale tady koblu. Dám zatím střih, až budu mít půlku hotovou, tak se vám ozvu. Jsem tu zpět a máme větší půlku už udělanou, jak vidíte. A není to nic lehkýho, už taky na chvilku chyběly kameny, takže musíme teď dokupovat, takže tohle bude pyramida. Jo, budu muset jít dokoupit. Nevím. Dám další střih a až budeme mít už to úplně celý, tak se zase ozvu. Jsem tu zpátky a už to mám i hotový, takže se sešel mrknu na PvP, stejně není. A ale to stavění mě docela vyplý karka. Ty voda. Ach jo. Karolína. A tak kde PvP bojovat? Aha, tak volkán. Já moc volkánma nebojuju, takže... Tak pojďkám. Tak pojď. To se do něj pouští jak něco. Tak já jsem tam musím. Když on má si mi zlejdy a damis. Kdo se dává?
spojil. Jo. Ale já s holkama nebojuju. Kašlu to. Mám málo hápek, mám muset přijít do koupy. Vidím furt PvP, nějaký bug. Takže jdeme do kam nás už tady není. Tady jídlo není. Jde to vůbec ne? Nejde. To ber, to můžeš. To nejde, kurňa, mám to zalegovaný nějak. No, jsem to nemám, Mám na to, mám 200. Konečně. Tak. To se zalogovaný, ježišmarja. Tak. Chci to jet největším. To se stavěl. A ještě s jedním kámošem jsme stavěli. Takže já jsem mu měl smějt. Jo, tady plánuju udělat oheň, jenomže tady není z toho zapleklo, kurňa, jo. Jo, tady jsem si udělal takový menší lesík. Jo, když tak, tohle by jsem nechal, že by tady mohl být třeba bunkr. Do toho vůbec se nejíst. Už. Nejde, no tak to je, no. Restart, ježiši. To s vámi rozloučím, to bude nějaký krátký videjko a zatím čau, zanechte like, odběr a komentář. 30 sekund, zatím čau. Takže zanechte like, koment a odběr, čau.